Já se vám zhlásím z kabiny borců z Univerzity Karlovy a dostala jsem se tady k rozhovoru s kapitánem, s Petrem a chtěla bych se ho zeptat. Petře, vidíte to letos na vítězství? Tak určitě to vítězství bude. A jak se vám dneska trénovalo? Trénink byl náročný, ale všechno, co tady bylo, stálo za to. No. Já bych se dál chtěla zeptat, jestli budete chtít vstřelit první gól nebo čekat na soupeřovy chyby? Tak jak jsem říkal jednou, ta hra bude krátká, takže si myslím, že to bude všechno o prse. Jakou proti VŠE zvolíte taktiku? Defenzivní nebo ofenzivní? Ofenzivní určitě, ale na zadek budeme myslet taky. Na zadek musí být vystužený, musí být fajn. Moje poslední otázka na Petra, jak si věříte na VŠE? VŠE? VŠE, my chceme deklasovat, přejít přes ně, pak jít do finále, tam porazit dalšího soupeře a odnést si pohár a jít na afterparty a společně si to tam užít. To je všechno, co my chceme.